Prosím, vstupte. Pojďte dál. Drazí hosté, dobrý den. Vítejte v mé továrně. Srdečně vám přesu pravici. Jmenuji se Willy Wonka. Já jsem Augustus Doule a moc rád šokoláde. Bez obav. A pustí tohle bude znát, a pustí tohle bude znát. Myslel jsem, že Veruka je nějaká bradavice, která se udělá na chodidle. A... Veruka má teď spoustu dní, na cestu rourou odpadní. A víme, že ji čeká samý zdar, vždy přátel nový. Život tak sladký.